Nápravně výchovný ústav Leopoldov 28. března 1990. Vězňové zařazení vesměs do třetí nejpřísnější nápravně výchovné skupiny se vzbouřily. Otevřenou revoltou vyvrcholila okupační stávka trvající už bezmála 14 dní. Od 15. března do věznice nevstoupil žádný příslušník sboru nápravné výchovy. Odsouzení vesměs pachatelé těch nejzávažnějších trestných činů, vražd, loupeží, znásilnění, ovládli celý rozsáhlý areál. Obsadili kuchyni s bohatými zásobami potravin, ošetřovnu, kde se zmocnili léků a čistého lihu. Měli dost času řádně se na vzpouru připravit. V dílnách si zhotovili bodné a sečné zbraně, vyrobili si jednoduché zápalné bomby. Nejmilitantnější skupina organizátorů vybudovala opěrné body na střechách někdejší pevnosti, odkud mohla kontrolovat situaci a jako rukojmí držela ty spoluvězně, kteří byli odhodláni se vzdát. Oč vzbouřencům vlastně šlo? Chtěli pouze jediné. Svobodu. Okamžité a bezpodmínečné propuštění všech bez rozdílu. Jakýkoliv kompromis odmítali. Náměstek federálního ministra vnitra spolu s prokurátorem se marně pokoušeli o vyjednávání. Odpovědí jim bylo zapalování objektů a ničení zařízení věznice. Nezbylo, než zasáhnout silou. Do akce byli nasazeni příslušníci armády, vojsk ministerstva vnitra, sboru nápravné výchovy, ale především příslušníci útvaru rychlého nasazení federálního ministerstva vnitra, kteří jako jediní zasáhli v boji muže proti muži uvnitř věznice. 60 statečných proti více než tisícovce ke všemu odhodlaných vězňů. Vedle Leopoldova jsou odsouzení do třetí nápravně výchovné skupiny umisťováni také do věznice ve Valdicích u Jičína. Původně kartuziánský klášter, který v roce 1627 založil Albrecht z Valdštejna pro 14 řeholníků, se stal vězením už v roce 1857. Jeho prvními nedobrovolnými obyvateli byli trestanci ze zrušené věznice na brněnském Špilberku. Dnes po amnestii je tady něco přes 1500 odsouzených, pachatelé nejzávažnějších násilných trestných činů. Jsou tu také recidivisté, kteří se v minulosti opakovaně dopustili stejných kriminálních deliktů, v mnoha případech majetkové povahy. Proto jim byl při posledním odsouzení zvýšen trest podle paragrafu 41 trestního zákona až o 1/3. Takových vězňů je tady více než polovina. A svůj trest vesměs považují za nepřiměřeně tvrdý. Nápravně výchovní ústav ve Valdicích jsme navštívili týden po potlačení leopoldovské spoury. Na první pohled tu vládne pohoda. Tento poklid však může být pouze zdánlivý. Stejně jako v Leopoldově, i tady ve Valdicích se odsouzení dožadují splnění řady požadavků a kolem poloviny je jich stále ve stávce. Situaci kontroluje vězeňské fórum, které ustavili. Jeho mluvčí se od vzpoury v Leopoldově distancovali. Odmítají násilí při prosazování svých požadavků. Toto stanovisko také zaslali prostřednictvím ČTK sdělovacím prostředkům. Složitá jednání všech zainteresovaných přinesla ve Valdicích konkrétní výsledky. Nový prozatímní ústavní řád uvolnil podmínky výkonu trestu odnětí svobody. Odsouzení mají možnost trávit volný čas podle svých představ, věnovat se svým koníčkům, sportovat. Příslušníci sboru nápravné výchovy vykonávají službu výhradně v civilním oděvu.
Nestrannému pozorovateli se tu nabízí srovnání s denním režimem ve vojenských útvarech či na některých učňovských internátech. Přesto však nejsou odsouzení se svým postavením spokojeni. Co tedy vlastně od společnosti konkrétně chtějí? Tuhle otázku jsme položili mluvčímu Valdického vězeňského fóra. Podstatu jejich odpovědi lze shrnout do jediné věty. Chceme dostat šanci. Než pokud nám dá nové šance v nové společnosti, která se skutečně rodila, my tomu skutečně všichni fandíme. My jsme teda měli možnost vidět situaci v tom Lopojmenu. Bylo to špatné. Bylo to špatné a myslím si, že se to dalo řešit teda jinak. Nevím, jestli byla chyba jak u odsouzených, tak i na druhé straně, ale osouzení těch vlach to bude na někom jiným, ale v každém případě to tam nemuselo tak dopadnout, jak to dopadlo v tom Lopojmenu. A má na zdejší situaci tady v hledicích podíl nový vědecký řád, který tady teď platí? No, svým způsobem ano, protože se tady částečně uvolnilo takovýto napětí, protože ty lidé dřív byli skutečně izolováni. Vycházka jedna hodina, navíc všechno v pozoru, celý den byli zavření. A ten nový řád, sice prozatímní, i když není dokonalý, tak se nám podařilo, nebo dost ulevil té situaci. No, ale mělo to samozřejmě i dobrý jako vliv na ty lidi, že si zvykli nebo začínají nacházet sami sebe, můžou se zajímat věci, o které zajímají knihy, že můžou si dneska třeba i zahrát na kytaru, že dnes je to povolený, ale není to ještě všecko dokonalý, by mělo být. Vraťme se do Leopoldova 28. března odpoledne. Do objektu věznice vjeli obrněné transportéry. Zásahová jednotka je použila hlavně jako psychologické zbraně. Stejně tak jako vrtulníky letky federálního ministerstva vnitra. Bojová technika se uplatnila také při překonávání barikád, které odsouzení navršily na všech komunikacích kolem obsazených budov. Psychologické působení na vzbouřence se však do značné míry míjelo účinkem. Mnozí z nich byli totiž pod vlivem alkoholu nebo omamných látek, kterých se zmocnili. Vniknout do obsazených objektů nebylo nijak jednoduché. Vězni totiž v průběhu předchozí okupace vstupní vrata i dveře zavařili autogeny nebo elektrickými svářečkami a důkladně zabarikádovali. V případě hlavního vchodu dokonce použili jako nástrahy kyslíkové a acetylénové lahve, které chtěli v příhodné chvíli přivést k výbuchu. Jedním z požadavků, které před časem odsouzení ve Valdicích předložili, bylo i zlepšení stravy. Chtěli jsme se na vlastní oči přesvědčit, zda k tomu skutečně došlo, a proto jsme v době oběda navštívili ústavní kuchyni. Podle našeho názoru se jídla, která tu dnes vaří, určitě vyrovnají těm, která známe z většiny našich závodních jídelen. Odsouzení mají kromě toho možnost přilepšit si nákupem potravin v místní kantýně, mohou si vařit čaj nebo kávu, mohou kouřit na celách. V současné době se přímo uvnitř objektu věznice staví prodejna. Rozhodně by tady nikdo neměl trpět nedostatkem. Ani splnění tohoto požadavku však nepřineslo ukončení stávky. Kolem 700 odsouzených odmítá nastoupit do práce, přestože prezident republiky podmínil řešení problémů, které nastolují dodržováním ústavního řádu, kázně a pracovní morálky. Zeptali jsme se tedy mluvčích vězeňského fóra, jaký je hlavní důvod takového postoje. No tak pokud se týče odmítání práce, no vidíte se, to je de facto jediná forma našeho protestu. Vyhlásili jsme hladovky, drželi jsme hladovky, ale hladovka, i když je teda uznaná, tak ničí zdraví. A my se do té společnosti chceme vrátit a chceme v ní být platní. A tím, že budeme držet hladovku měsíc, dva měsíce, tak se maximálně zničíme. A
A to není nějaký alismus, že nechceme pracovat. Ty lidi chtějí pracovat a chtějí pracovat v normálních podmínkách, v sociálních podmínkách. A aby ta jejich práce byla ohodnocena, vězni byli skutečně vykořisťováni 30 let. Na to jsou důkazy a my se budeme snažit to dokázat. Tady byly velké rozkrádačky a... Já bych to spíš upřesnil. Ono se tady, ne že se tady nechce pracovat. Dneska je tady situace taková, že prostě ti lidi, kteří byli dřív vyhozeni z práce, dneska chodí do práce a ti vedoucí je vyhazují, nepřijímají je do práce a nemají prostě zájem o to, nemají prostě zájem o to, aby tam ti lidi dělali. Ve Valdickém nápravně výchovném ústavu je dnes na 600 odsouzených, kteří řádně pracují a chtějí tak přispět k normalizaci situace. Dalších 200 podniky, které tu mají své provozy, odmítají zaměstnat pro neplnění norem a špatnou práci. Zbytek, jak už jsme konstatovali, stávkuje. Obecným důvodem nespokojenosti, jak nám také potvrdil mluvčí vězeňského fóra, je znění paragrafu 41 a 42 trestního zákona. Že zákon stanovil tu taxaci té hranice, dejme tomu od roku do pěti, a nikdo nemá právo, jestliže někdo dostane trest, mu dávat nějaký trest navíc. Pokud mám tamhle to vymezení od roku do těch pěti, tak podle toho, co jsem provedl nebo kolikrát jsem trestaný, mám být trestaný v té zákonné sazbě, ne aby mi dal někdo tamhle, dejme tomu dva nebo tři roky navíc za to, že jsem byl trestaný. A dejme tomu, já jsem ukradl konzervu nebo tamhle, jak to říkal pan poslanec, tamhle dřevo za 300 korun. Takže já si myslím, že tu třetinu by měli automaticky každému dát dolů. Jestli má před svou 5 let nebo 4 roky, proč by teda nemohl být ten trest zkrácený na tu zákonnou sazbu? Pro mě to zákonná sazba není. Vyhrocená situace v Leopoldově vyžadovala sice korektní, ale také nesmlouvavé jednání příslušníků útvaru rychlého nasazení federálního ministerstva vnitra. Při zákrocích, ale také při postupu obsazenými objekty museli být maximálně ve střehu. Řada nejmilitantnějších vězňů byla totiž stále připravena k útoku. Mnozí neváhali v případě nutnosti použít vyrobené zbraně, zaútočit ze zálohy. Zadržené vězně pak bylo nutné podrobit důkladné osobní prohlídce. V oděvech, botách či ponožkách měla totiž značná část z nich poschovávány žiletky a břitvy, které byly odhodláni použít. Celé skupinky vzbouřenců byly ukryty v různých šachtách, aby mohly nečekaně vyrazit do protiútoku. Do cel, kde se vězni zabarikádovali, vnikali příslušníci zásahové jednotky násilím. Teprve potom mohli členové eskort sboru nápravné výchovy zadržené vězně převzít a odvést do jiných věznic. Postup odsouzených v Leopoldovském nápravně výchovném ústavu odsoudili, jak už jsme říkali, i valdičtí vězni. Z rozhovoru s hlavními mluvčími vězeňského fóra vyplynulo, že mají na řešení celé situace svůj názor. Nebudou se vaně zabývat tím, aby řešili nějak Valdice nebo nějaký Leopoldov. Nakonec ten Leopoldov to sám jasně ukázal. V tom Leopoldově, kdyby ti lidi všechny propustili, dávám to jako příklad, a kdyby ti lidi všichni kradli a dělali lumpárny, tak nenadělali takové škody jako za ty 3 nebo 4 dny, co tam byla ta spoura. Tam ta spoura je skoro 100 milionů korun, jak jsme slyšeli. Jo. Takže já si myslím, že tam se to měli řešit dřív a byl na to čas. Záběry jsou více než výmluvné. Zničené zařízení výrobní hal, ubytovacích objektů. Zcela vyhořelé prostory hovoří o počínání vězňů z Leopoldova jasnou řečí. Škody jdou do desítek milionů korun. Ústav nápravné výchovy v Leopoldově v podstatě přestal existovat. Při obsazování vyklizených budov Leopoldovské věznice v celách i v prostorách týlového zázemí nápravně výchovného ústavu
nebo na stanovištích vybudovaných odsouzenými, se potvrdilo, že vzbouřenci byli skutečně dobře zásobeni potravinami. K dispozici měli zásoby zhruba za 1,5 milionu korun. Z ústavní lékárny si mezi sebe rozdělili množství léků, které pak zneužívali k fetování. Alkohol si vyráběli z chleba a ovocných šťav. Na celách pak příslušníci útvaru rychlého nasazení zajistili i další vyrobené zbraně. Ve Valdicích se snažila předejít obdobnému vyhrocení situace Komise České národní rady, která zde působila do 15. března. A tak jsme se mluvčích Valdického vězeňského fóra zeptali, jak jim tato komise pomohla. Abych to řekl popravdě, tak hlavně ke zmatku, jo. Protože komise teda nám slibovala, i když neříkám, že ve zlé vůli, slibovala nám něco, co nemohla splnit, vzala si moc velký sousto. I když třeba ty lidi měli zájem nám pomoct, nebo prostě nám tu ruku podávali pomocnou, ale slíbili nám něco, co nám nemohli splnit. Oni nám slíbili, že nás spustí, dokonce nám slíbili, dokonce nám řekli, jak to budou dělat, že člověk, který má třeba, dejme tomu, 6 let trestu, to je recividistů, že mu 2 roky schodí, že to bude ta 1/3 a odsedí si jen ty 4 roky. Co jsme si dávali, stížnosti, podněty pro obnovy soudu, to se všechno vrací zpět, všechno je to zamítnuté, jako by to bylo natisknuto strojem a prostě jen se to mění podle toho, kdo to podává, za co to je. Prostě tam se nic neděje, vůbec nic se neděje. Do dneška tady propustili jednoho člověka na podmínku a to už je 4. měsíc. Vůbec nic se nestalo. Řešení problémů spojených s ukládáním trestu odnětí svobody a jeho výkonem zejména ve 3. nejpřísnější nápravně výchovné skupině je spojeno s novými právními úpravami s novelizací trestních kodexů. V tomto směru musí odsouzení projevit trpělivost, protože příprava nových právních norem k projednání ve federálním shromáždění vyžaduje určitý čas. Je však také nutné, aby odsouzení dodrželi podmínku prezidenta republiky, který je vyzval k pořádku, dodržování kázně a pracovní morálky.